Takže nazdar lidi, vítám vás u nového videa. Tohle se jmenuje Hills Climb Racing. Určitě dejte odběr, like, zvoneček a jdeme na to. Už vidíte, že jsem to trochu hrál. Mám tu nějaký ty auta. Jo. Otevřem si truhlu. Jo. Tak, jdeme. Vezmeme si tohle. Jdeme hrát klasickou. Jo, já vím, proč to nemá zvuky. Počkat. Ok, tak počilíveme. Yes. A nějakou záhadu jsem tam měl vypnout. Takže to takhle jedem. No, doufám, že vás tyhle videa baví. Kdyby ne, napište do komentářů, co byste chtěli. Co by vás jako bavilo. Mě upřímně tyto hry baví, ale hrám, jelikož mě to baví a natáčení taky baví. Extrémně. A nevím, co bych vám k tomu ještě řekl. Já už jsem to hrál dřív, takže vím. No prostě vím, jak to hraje, takže jsem nemusel se to učit. Jo, a zase vím, že dlouhý videa jsou takový nudný, takže to nechci moc protahovat. A snažím se dělat co nejrychleji, hlavně ty úvody, ale vidíte, teď se mi to zrovna nepovedlo. Ale tak prostě hraju, dokud nechcípnu. A jelikož vím, že by to bylo moc napínavý, takže nechci, abyste o to přišli, takže budu hledat do té doby, než nechcípnu. Sice už vím, že to bude dlouhý, takže mám nějaký střehy nevím. Editovat se mi to nechce moc. Tak. Ukážu takový trik na tomto, to mám rád. Tady takhle můžete dělat backflipy. Pokud. Přidávám vám to prachy hodně. No, máš to potom zabiju, ať to. No, já teď už chci splnit úkol. Aha. Takže to bylo rychlejší, než jsem si myslel. Ale ukázal jsem vám takový tajný trik. Nemáte za co, tak nazdar.